Milujete Sicílii a toužíte po vlastním útočišti u moře? Představujeme vám jedinečnou příležitost koupy podílu ve vile v sicilské Avole. Prostorná vila se nachází pouhých 7 minut chůze od pláže i centra Avoly se vším zázemím. Díky skvělé poloze budete mít na dosah i další oblíbená místa jako Syrakusy nebo Noto, které jsou zapsány v UNESCO. Vaše právo užívání začíná na 44 dnech ročně pro celou vilu, to je 21 lůžek a 7 koupelen, nebo můžete využívat třeba apartmán pro 6 osob až na 5 měsíců ročně. V ceně podílu je nové moderní vybavení i auto k dispozici po dobu vašeho pobytu. O správu, provoz a údržbu se stará náš profesionální tým. V době nevyužití vilu pronajímáme, což pokryje většinu nákladů a přinese vám zajímavý výnos. Získejte svůj druhý domov na slunné Sicílii a užívejte si dovolenou, kdykoliv budete chtít. Více informací najdete na flatels.com. Nechte nám na sebe kontakt a my se vám ozveme.